Ja. Poslední dva. Jo. Poczekaj, podzem, podzem.
sleeping. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Sedm. Jo. Pěkně. To by ty vole nestačilo ještě, že? Tak pojď. Pojď. Jedna. Dva. Tři. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Aleluja. Poprvé skočím, ale vybudí se. To je možná pod... Na chokově stupem po 27 metrů. Třináct a pak deset. Čer na to, že oni to jeli tak 40 let. Jo, no. Tam se fakt neurčitě skopnějí, tam se jenom čekat, tak to je masáko. Aaaaaaah! Aaaaaaah! Víš, že tady nemůžu, možná někdo vyčumit okna.